tady zamkneš já. Proč si nenajmul tohle profesionálního kameramana Valáška? Kde je Valášek? A to je klíč. Peťo, já ti do toho nechci kecat, ale jako správný kolportér, ty vole, by si měl brát tuhle stranu, ty vole. Už je hotový. To nečekej, ty vole. To neklapne, ty vole. A snažil bych se, ale to by nepomohlo. To nechceš, Peťo, to nechceš. Jedí opatrně, koukám, ani nemáš si ty prostředek, ty jo. Já jsem se svést tenkrát na nějakým skutříku. Byly tam nový ty 2000 euro guma hola, na 12 euro. Ale já jsem se tenkrát svést na malém skutříku, jo, a to mělo, ještě menší teda, jo. To mělo snad tak, takhle vysoký kolečka, jenom prostě malý, jo. To se nedalo ovládat nějak. No. Já jsem zapomněl se zeptat, jestli jste tam všichni. Pojď
50 Kč, mě mají zvrát. A já ho mám doma. Ale já bych dala pěkně obrátit. Jsem letos teď. A ve Švédsku je vlastně taky prohibice, takže ano. Takže ano vlastně, zase. To je ústropeč tam, jako. Jsem to uhál. To je žluč, žlutek. No, ty je to špičkou. Ano, no, no. Vy
Ne, máte, ne, dobře. Já si myslím, co ten šípkový itinerář, to je po 100 metrech, po desítkách metrů, tak stíháte to vůbec číst? Jo. Nejenom dobře vychovaná, ale taky vycvičená, koukám, to se, můžu vám to jenom závět. Do druhého kola, hodně štěstí. Já jsem to dělal, když jsem totiž koupil za 6
a se koupíš za 7 hodin. Ale to je možný, jestli to prodávají takhle, tak samozřejmě, ale já jsem kupoval vzadu semíšku, ale předu kolom někou, no, ta předu kolom něká už mě stačila. Když kupuješ tady, tak je to... Ale vzadu jsem kupoval tu semíšku, no. Ale ještě, když někdo doma se věc, tak mi to bude vrát, jestli nějaký, že to... Na otocí, ale... No to měl, člověče, to měl ten, jak měl gumárnu. Jak nám chodil do hospody, gumař. Bruda, no. Ten jsem o tom věděl a skráně mi tu gumovi vždycky sedal na 4,5 a stále 6,5. A byla dobrá guma, no. Pár si dělal, co to je. Dobře, tak jsi si koupil, kdyby si dělal hodně v závodní, teď dělal 15 let dělaný. Byl jako dobrý, kdyby závodě jako je podivností. A to si vůbec, že můj jediný. Kolik si to za ním umí? Já nevím, můžu dát rozměry a ty jich mám můžu dát. Ty tam až půjde to 80, ne? Ne, my jsme se bavili o písadě. Můžu se učil, jak mám písadě. Byla tak 6, 7. Já vím, ale rozměr, jaký mám můžu mít za ním. Asi takhle. No, 185. Nevím, co. 195, tak mám písničku. Tak bude. Ale 185, tak bude mu to bylo asi akvára. Koupil vodnější mašiny, takže mě nechá zazovat a oni si koupil vodnější mašiny. Dělám, že to stalo, protože jsem říkám 15 km, ale to bylo tam přitávat. To otevřem hodně, když ještě vytrával firmy, jaký je malý. On začal právě na náměstí, tak si musím to motovat.